challenge. Je to naše challenge. Prostě já budu... Uvaříme se tady toasty. Tak já si... Já mám takové... Já jsem si to potřela. Tím kečupem vlastně. A vlastně já si tak... Takže si vybírám sýr a kdo si tam dá... A kdo si tam dá tolik nechutných věcí, jako... No. Tak kdo to s ní tak vyhrává? Jsi si tam dala šílené. Fuj, papriku jsem si tam dala. Vypra. Hej, to si už nejde odlepit. Tak, že to si si pomá, to za nálepila na patro. Ukaž jim to. Co nalepila na patro. Co jsi blbá? Z patra. Tak to se tam... To je blbý sír. Ale nemáš šunky. Ale mám. Kde? Mě tak chutná šunka, takže to se nechutí. Jako tady plátek síru. Tak já už je to dá, no. Já vám říkám, je to kečup, není to krev, ano. Nevražíme. To bude na YouTube. Ne, nebude. Tady krve, jak mě to krve. Ticho. Ty jsi taková. Ono se to bude dobře zapíkat s tím hodníkem. To bude dobře chutnat. Ale Šarl, jsi blbá, ty si uvaříš i prostě člověče. Ale ukáž, kde jsou tě upečený. Upečenky, mua! Upečenky. A kde je? Slyšíš to? Šarlota, já co šunku.